Super český tým Adam Lacko, David Vršecký, takže Adam slaví první vítězství v Nogáru v Rakousku u městečka Celk. Začne v Nogáce na Formule 1 za 45 minut, ale také se tam jel závod Čín. Thank you.
To ste jesi hindi, da? A je z toho ten vlák, teď byl Ezekiel Peneskoupank širší a to využívá opět Petr Vančo, že je mu stále na blízku a číhá na dalších